Karnov je hra na NES. Je to hra na přání od Empty Heada tamhle. Ten název znám, ale hru neznám. Tak jsem na to zvědavý. Asi si budu muset posunout kameru, dokud na to myslím. A to teda odstartuju. Tak mi to furt nic neříká. A dostal jsem radu, že mám s žebříkem něco dělat s žebříkem. Že si ho mám zbrát. Tak uvidíme. Takže já tady střílím, skáču. A hele, žebřík. Počkám, tam, já tam chci úplně nahoru, já chci i to k. A hele, tam jsou další věci. Bota nějaká. Si asi nevemu, třeba na to potřebuji ten žebřík. Žebřík. Mám lepší střely, ještě jak se to používá. Aha. Ne, já nemůžu lítat ve vzduchu, zatáčet. Doufám, že mi ten žebřík nezmizí. A co chci sebrat? To je zajímavé. Když skáču, tak můžu to ovládat ve vzduchu, ale když padám, tak ne. Tyho cedy nemůžu vyskočit. A tady. Tak, konečně. Tak teď mám nějak sebrat. Tak, dobrý, mám to. A co ta bota? Já si během hraní přepínám ty věci. Zrník. Vzal jsem si botu. Já. Já ho zabiju. Nezabiju ho ze zadu. On je chytrej. Mám bombu. Hodím bombu. Čtvrtko. K, nevím, co je. Já jsem chtěl bombu. Aha, to ji položím. Co to je? Když se tady objevili nepřátelé, to měli všichni umřít. A ne, se tady objevit. Jo. Nějaký oko. Na stromě. To je normální. To se beru. Aha. Já mu můžu zničit ten šutr. Aha, tady jsou nějaký dveře, to není. Tady jsem měl hodit bombu určitě a rozbít je. A to nebude jednoduchý tohle. Takže já na to nemůžu. Jsem nějaký zelený? Co to je? Já nemůžu líst na věci. Proč? Já bych tam mohl žebříkem, ale přece nebudu sbírat ty káčka zbytečně. Nebo mám, tam jich mám 6. Mám málo času, kdo ví, co se tady ještě bude dít. Jen takový rozjížděcí pokus tohle. Ale nějaká specialita. Hned použiju. Jak to, že teďka? Já si to nemůžu vybrat. Asi to je nevybratelná věc, ta helma. No, tady už byl určitě konec. Taková díra do zdi. Tak to je zvláštní, že znám název Karnov, ale tohle vůbec jako neznám. Tamhle nahoře jsou zase dveře, to mě rozčiluje. Protože tam se určitě dá líst. Co to je? Voda? To mi nikdo neřek. Modrá zem, modrá voda. Horem. Vymácený okna. Do to. Až budu mít příště bombu, tak mi sem dám. No to. Hele, bomba! Jdeme, tak. Vždycky to tam šoupnu. Tak. Co? To mi zničil ten šuter, nebo to? Nebo co? Ty parchanty jede. Tak, dej sem žebřík. Čekaj, když se sleze dolů, tak ho seber. Jo. Tak, zkouška po druhý. Mě tady v klidu odbouchnou dveře. Ne, to je jenom tak, jo, tohle takovýhle podezřelý dveře, to se mi nezdá. Tak jsem zase nějaký zelený, to jsem asi na pokraji smrti, když jsem takovýhle. Zase dveře, tady žádný dveře nefungují. Mě odpráskne. Jsem se moc daleko nedostal, ale nevadí. To byl jen takový, taková zkouška, jako jestli se tady dají otevřít dveře.
Já musím tady horem. Tohle jsou střely, tohle je ta bota, která nevím k čemu mi byla, takže asi pro ní nepůjdu. Bomba. Asi zabije všechny na obrazovce podle mě. Jo, oni se tady objevují normálně, jsem se zrovna dostal do takového místa. Mám trojitý střely, to je dobrý. Protože tady na to nemůžu skočit, to je matoucí. Tam na to předtím šlo a tady na to nejde. Počka, dolů už nejdu, ani nejdu sbírat ty káčka, jestli stejně všichni nepoberu teď. To je podle mě až... Když seberu 100, tak dostanu život. Počkat. Nevím, jestli ty bomby mám vůbec brát. Nefungují, tohle mě zabilo, stejně mě to kuchlo. Tady ty dveře už ani nebudu zkoušet. Tamhle je voda, proto... Ne, to není voda, přepselek. Zase dveře. To je hra o samých dveřích. A další dveře, ale nějaký bumerang. To si vemu. Ježíš, já jsem měl trojitý střely. To je jeden bumerang, jeden hodím a to je celý. Asi, že jsem ho nechytil, nebo co. A je, tohle vypadá na bose. Wow. Můj prdne a konec. To je dobrý teda. Co s tím budu dělat? No, jedno fusátko. Bomby si brát nebudu, já stejně nestihnu vyházet. Třeba zjistit jak na bose. Škoda, že se zasekávám, když střílím. Jinak by to byla jako hezká kontra. Au. Jsem věděl, že se to stane a už jsem nestihl ani nic vymyslet. Potřeba skočit. A co s tím bosem? Co teda? Teda opravdu nevím. Já tady postavím žebřík. Co to je? To tady nebylo? Ani nepřítel, jo. Bumerang. Na co mi sem dávají bumerang? Jak chci pryč, nech mě. Uf. Jsem sem dal bombu. Třeba ho to zabije na dálku. Teď mám bumerang. No. A tím jsem skončil. On na mě šáhnul hlavou, no. Co s tím budu dělat? První boss, já nevím jak na něj. Můžu se skrčit aspoň. Tomuhle říkají skrčení. No, to se asi neuhnu tý střele teda. No teď nemám nic. To bude ještě lepší. Tak aspoň nemůžu vymýšlet blbosti. Mohl bych to aspoň přežít, abych tam měl ten jeden zásah k dobru. To vypadá, že jednou mě klofnou a já zezelenám a pak teprve chcípnu. Jak mám překonat tamhle to? Nevím. Zase mi něco dali, abych něco vymýšlel. No, to bylo dobrý, no. To jsem na něj mohl použít. No, a teďka se zkusím skrčit, no. No to pomohlo. To je trapák. Jsem se ho zbytečně bál. Nevěděl, že mám takový účinný skrčování. No. Ježišmarja, už jsem zase tady. Jste za ďábelskou muziku. Co to je? Je! Musí být rychlej, člověk, pohotovej. No tak to už je po mně. To je po mně. Já si myslel, že krz to jde jít. Tam jdu do zdi. No. Musím připojit.
Co s tím? No ještě třetí, jasně. Jak to, že to vypálil tak rychle, šikmo? Zase nenaprogramovali správně šikmej chod něčeho, že je to rychlejší dvakrát než normálně. Složej ty dvě rychlosti, je to rychlý pak moc. Tady asi tohle je rychlý všechno, jak tak koukám. A už ne, už stačilo, tamhle mám nějaký křídla. To mě veme rovnou do nebe. Já jsem si to chtěl. To mám nějaký asi... Nějakou schopnost mám teďka, tam dole ale něco bylo. Protože si ty křídla nemůžu použít. Takže nevidím, že bych jako nějak lítal. A jdu pryč. Já jsem chtěl jít ale horem, tady to jsem si chtěl jenom vybrat. Jaký bonus. Nevím, co to bylo, už je to mrtvý. Přesně. Co to je? To skočilo na hlavu a zabilo mě to. Měl jsem jít horem, já to věděl. Ježíš, zase tady ty krabice. To se za ně nedostanu ani. Jsem měl fůl křídla. No to bylo rychlý. Něco mi tady uniká. Je nějaká taktika na to přece? Tohle zabiju, to je v pohodě. A to, co tady s tím? Se tam zase objeví? Ne, to už, když už umřeli, tak už se neobjeví. Hele, toho jsem ale nezabil, toho nahoře. Že by ho šlo vymazat obrazem. To asi ne, se mi nezdá. To bude určitě ještě horší než tam dole. Ne, krabice, počkat, tady vymažu obrazem. Tak vymazáno, kaž, není. To musím třeba dál. Tak a co teď? Sakra. Cheaty mi nefungujou. Nebylo tady něco, co to nějak zkrátil. Bylo tady ptáci, radši pryč. Tady bude zase nějaký boss, je tady moc rovná podlaha. Ptáci. Už jsem byl skoro. Oni mě dali do podzemí. Co je? Už myslím, že se mi to seklo, když ten nápis zůstal za mnou. Lava. Já jdu pryč, nebudu ani zkoušet, jestli jde zabít. To je zase tohle. Ty uvěznili. Vypadá, že nejde zabít. Já nějak asi pomalu padám. Asi to jsou ty křídla, kluci. Se mi zdá, že nějak plachtím, když padám. Ženská? To není. Mě nalákali. A vylez to nějaký mlok nebo co? Já nechci tady v podzemí být, tam to bylo lepší nahoře. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a pak nic možná. To je teda divný číslo. Spíš bych řekl, že to bude náhodný. Dva, tři, čtyři, pět, dál to nezjistím. Ale tady jsem si vzal životnost. Teď je to ženská. A to moc dobře vidím. Stane se z ní mlok. Já co ještě popravím teďka. Nejde popravit. Mlok. Žebřík, boty. To je asi nějaký rychlejší chození. Vemu si to.
Nebo skákání větší? Jo, velký skákání to je, no jo. Posuňte mi ten obraz, tudy bych asi přišel dolů. Tady bude boss. Já mám dvoje křídla. Já nechci bosse. Tak hezky jsem utek. On mě sejmul hlavou zase. To jo, tak tady nevím teda, kam se dostanu, tady se asi nikam nedostanu. Myslím, že končím u druhýho bose. A ty věci, co mám, mi zůstaly. To je dobrý. To se toho nedá vyhnout. Víc jsem skákal. Já nevím, proč mám víc křídel, proč můžu sebrat, když oni mi neubývají. Tak tohle jaký nezabere. Že ta bomba je nevím na co ještě. No, takhle se to má dělat asi. Sice už jsem modrej. Já jdu horem. No, tady si vemu životnost. Stavím, jestli to chci furt brát hlavou. Mi to nejde. Tam nechci na ty ptáky. Je to nějaká držící věc, kterou bych zabil tu kostku jednou ranou nebo něco? Co takovýho? Zdá, že není. Ptáci. Podle mě musím buď vyskočit, což se mi nepovedlo předtím, nebo prostě to projít. Tohle není dobrý. Jau. Ne, žebřík. Třeba životnost. Zlatý nepřítel. Co to je? Jo, on se ještě zhmotnil zpátky. No, tak ještě neznám ty jejich fígle, no, zase mě hoděj sem. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jo. Že by to opravdu bylo sedm střel a pak chvíli nic. Taky divný. Co jsem měl skočit? Žiju a mám životnost. Ženská. Já jí do toho vlezu a znova. Já jsem chtěl, aby nestřílel šikmok. No tohle si asi vemu. Skákání bylo dobrý. Nevím teda, proč to skákání musím použít, když křídla použít nemusím. Jaký mohlo, možná to jenom funguje chvíli. No. Co je za zvuky? Počkat, tady mě zabili ty dva, co šli. Tamhle bomba. Jako, jak to, že se tam objevuje znova tenhle parchan? On se zhmotní a ho zabiju a objeví se novej. To je podvod. Budu muset zkusit zabít toho nalevo, jestli to bude mít nějaký vliv. Vystřelí přesně tam, kam já chci dopadnout. Zase bez životnosti. 48 k mám. Já nevím, jestli... Co se mi tam nelíbilo v tom podzemí. A tam zkusím jít ještě, ať to vidím. Ale životnost. Tohle se mi nelíbí, no tak životnost tahu. Je stejně barevný jako ta zeď, tak si to nevšimnu. Musím rychle zabít. Ježíš tohle. Jasně, už vím. A jich tam nekonečno asi. Nechte mě.
No jak se tam asi dostal, tak jsem měl bombu. No to nejde. Není možný. Nebo já něco neumím. No přece normálně nejde se střelit. Pauza. Tady můžu taky vybírat, a to je k ničemu. Mám to nějaký čas tady ten drak. Přijde mi, že něco neumím. No, co s tím mám dělat? Jde skočit jenom sem a on tam přímo střílí. No tak asi cíl, za cíl si dám dostat se do třetího, ale když do mě stačí dvě rány, tak nevidím moc nadějně teda. No, co s tím? Nevím, jak to, že ještě žiju. No tohle ještě by šlo, a co teď? To přejede hlavu. No tak dolů už nejdu, to radši umřu tady nahoře. To je záhada, přece se nebudu dívat na YouTube, jak se to hraje. Tam stejně zjistím, že se to hraje úplně stejně, jako to hraju. Akorát se to umí. No tohle zabiju v pohodě. Tenhle ještě se dá. A co tamhle ten pápr dá? Je to úplně jednoduchý, že jo? No, tak tohle už umím, no. Musím nejdřív spadnout dolů a pak nahoru a je to. No, teďka půjdu tady nahoru, no, jde tady zase. Počkat, dole je ta životnost. A když já mám teďka plno. Je to na nic. Tak se uvidí ještě druhý. No, on je nahoře. Pozadu odsaď. Jsem ho probudil. Co, že když na dálku nestřílí, takže bude tak blbý a nechá se zabít. Tady mám životnost. Co se stane? Jo, takhle. A když mám životnost, tak mi to dá střelit. Tak teďka ho vůbec netrefím už. Takovou životnost nemám. Aspoň mám střely. Bylo těsný. Ještě, že mám plešku, kdybych měl vlasy, tak mě to sejmulo. Nepadat, skákat. Doufám, že to je aspoň nekonečno připojení, protože jestli ne, tak už se potom nedostanu z toho prvního, který ani už nevím, jak vypadal. Tak počkat, takže teď jsem to nějak vymýšlel. Tak teď spadnout a jít nahoru a zabít. Tak, no to nakonec funguje. Tady zabiju toho rodiče. Tady druhý rodič. Tak. Já si tady vemu lepší střely. Patrně zabít, tak. No tak tohle by ještě šlo. Tyhle jsou nepříjemný, že vždycky uletějí a pak musím čekat. Teď musím skočit. Jinak mě tamhle ten dušík, nebo co to je, sejme. Nohy ho to nezabíjí, ta druhá střela. Teď se tady zase objeví ty ptáci, že jo? Už tady dlouho nebyli totiž. Myslím, že tady bývali víckrát. Teď mi blikají křídla. Co mám použít? Kde použiju? Aha, teďka! Ne, už mě zabijte, když mi to tak krásně jde. Nevím, jestli mi dojdou, tak abych nespadl. Ježíš, dojdou, už mi spadli. Tady bude boss. Počkej. Tady mám věc. Hoď to. Nic jim to neudělalo. Úplnou haluzí jsem to přežil. Myslím, že to čítovalo v můj prospěch, ta poslední střela, teda nepřátelská. Jsem ve třetím. Tak to jsem nečekal.
Ano, to je starý známý. To se má pořádný střely. Tady je díra. Ne? Co to je? Já potom můžu líst. Já jsem tady chtěl dělat žebřík. Kdybych tady udělal žebřík a tamhle proto skočil, to je nějaká nová věc, to asi udělám. To nejde. Tady nemůžu postavit žebřík. Škoda. Měsíc jde po mně. Zabil jsem měsíc. Boty si vemu. Mám červený žebřík, předtím jsem měl modrý. Mám takový dojem. Se změnila barevná paleta. Co to bylo? Golem, já to přežil. Jsem ani nečekal, to nebudu sbírat. Ty bomby, stejně nevím, k čemu jsou. Rád bych ztratil čas a zabil se. Co to je tohle, nějaká divná díra? Do tý skoro si myslím, že mám spadnout. Teď mám něco použít. Tohle. Vždycky, když to dělá ty zvuky, to znamená, že mám použít nějakou věc, která normálně použít nejde. Prčic, takhle trapně, když mám zrovna takový velký střely. To nebylo dobrý. Bylo to dobrý, tam se dalo spadnout normálně, bezpečně. Všechny zbraně v tahu a už mám zase flusátko. Ale co kdybych tam hupnul teďka? Já si myslím, že taková podezřelá díra tady není jenom tak. To není, že tam umřu. Já to věděl. No jo. Je tady na chodba ještě? Ježíš, on je tady znova? Káčka. 38 káče. Kde mám životy nějaký? Nevím. Asi nemám. Hledal tajnou chodbu v tajný chodbě. Jo, takže tady jsem umřel. Teďka se mi nic nestane, když mám fusátko. Mám nějaká nová věc, to si zaberu. Použiju to. Aha, štít. Snad mi to k něčemu bude. Pořádný střely. Tady bude zase nějaký boss, ne? Že jsem nějak moc, že je tady nějak brzo, kdo to nezabíjí? Do hlavy. Aha. Tady bude za chvíli zeď. To je další level, jo. No nějaký krátký tentokrát. No jo, jsem ve čtvrtým. Je let. No já starý známý. Žebřík mám. Jsem na bose byl tak vyděšený, že jsem ani nepoužil tu bombu, co mám. To je druhá bomba. Tu chci, ale. No počkat. Mám něco použít. No, možná tady. Protože teď ne. Teď. Tady. Jo, teď. Ja, bonusy se objevily. 4 bomby mám. 5 bomb. A tamhle je boomerang, ten ale nechci. Tak to budu litovat, ale jsem se tady dost zdržel. Nerad bych umřel na čas. Když koukám, že mám nějak dost. To se mi nedoplnilo náhodou. Pak je tady. Tady asi mám dát bombu, že by něco se stalo. Tak furt nevím, čemu jsou ty bomby. Možná tam tudy mám vylíst. Ne, tyhle nemám rád. Rychle pryč. A jít asi nahoru, že jo? Já půjdu radši tudy.
Zase ho to zabíjí jenom v prostředku. Pětkáček. To je pořádná palebná síla tohleto. Topěr samozřejmě čítuje, chodí krzeď. Já jsem měl jít horem, co to je? To jsou nějaký budáky, ne? Mě zabije? Tam nechci. Nevím, co to je. Prostě něco tam je. Vypadá to jak budáky a nezabíjí to. Že já jsem nešel horem do prčic, teď nevím. On ten kuchne. Armada bomb. To je zase boss už, jo. Další. Kdybych neházel ty bomby, tak třeba ještě žiju, no. To je trošku nepraktický, že musím takhle během normální hry. Když jdu, dávám do stran, tak se mi přepínají ty power-upy. Bych potřeboval nějak jenom naladit a mít tam to, co chci. Bych to nemusel si rozladit vždycky, když někde jsem v boji. Zabij mě, já jdu horem, nebudu tady. Už mě nezblbnete. Když utrná hlavou, no. Jak mám tohle zabít? Ale stejně tam půjdu. Nevím teda proč, na tom tak trvám, když... Stejně dojdu k tomu bossovi, že jo? Asi bych tam teda chodit neměl. Ještě se tam zrovna chce. Si vemu, když už to tady je, sice to nepoužiju. Má něco zeleného. Aha, to je nějaká sopka. Tohle vede kam? To vede k těm péčkům, ne? Bomba zase. Musím si nevěřit, jestli dokonce zjistím, k čemu ty bomby jsou. Ne, botu si brát nebudu. Děl mám milion. Na to, že jsem je použil jednou, to je docela štědrý. No, tady je to, kde už jsem byl. To jsem viděl koutkem oka tohleto. Křídla. Hele, mám u bose křídla. Ono mě to sejmulo a myslel, že mě to nesejme. Jsem byl ještě vedle. Takže musím horem, abych měl křídla. To by bylo dobrý. A pak by to chtělo hodit ty tři bomby. A já se na ty bomby vykašlu, to je, jenom mě to zavraží. Co to je? Taky cheat. Já ho tam nechám radši. Tak. Mám konečně lepší střely. Rychle pryč. No, to jsem věděl, že nestihnu už. Nikam nevede. Můžu bych to ještě prozkoumat. Mám dost času, takže to ještě prozkoumám. Zkusím hodit tu bombu. Ke straně třeba. Čemu ty bomby jsou? Nevím, 11. Jich tady hodně. Asi musí často na něco používat. Ty, tohle je nejhorší nepřítel na světě. Zase mám flusátko. Se chce naučit, kde je kdo. Já musím ale horem. Tam mě zase zničí tamten. To takhle bych si navolil bombu. Šel k němu a hodil jí. No jenže to nejde. No, už to mám rozvolený zase.
No, takhle na dálku to jde. Bomby. Když mě tady dávají, tak jsou asi dobrý na bose. Proč jsi mě došli? Jak to, že mi došli? Tak to nevím. Jestli tuhle bosyni nějak haluzoidně zabiju, tak to ještě šlo, ale... Nenapadá mě nějaký lepší systém. Hodím bombu. A tam prostě nemám čas cokoliv dělat a navíc mi ty křídla ještě skončí. Co tady ty boty? Když si je vemu. Tak si aktivuju. Ono mi to hned dojde, že jo? Vidíme, jak dlouho to vydrží. Jestli to bude mít ještě u bose. Ještě to mám. Odberu, když je mi to není. Hodím tu bombu. Stejně mi to kuchlo. No, spadnu jí přímo na hlavu, mi došli. Když ona leze ke mně, tak ji musím zabít asi nějak jako dřív, než ke mně doleze. Kdybych měl pořádný... Počkat, nesmím dělat blbosti, musím mít trojitý střely, což mi asi nepomůže nijak. Na nejhorší, že do mě stačí dvě rány a je po mně. Co tu dělá? Když ke mně sednul a nic mi nedělal, až když jsem se do něj otočil. No tak takhle to nejde, co to je? Potřebuji trénovat bose a ne tady ty lamy. Jsem se dostal nepředvídatelně daleko. Dobrý. Na ty bomby jasně nepřijdu, jak tak na to koukám. Kdyby mě zajímalo, jestli tomu bosovi něco ta bomba dělá. Já ji ani už nezbírám, protože tomu nějak nevěřím. Aspoň mě to pak nebude lákat jí používat. Ona mě to zabije, to už víme. Tohle jsem nevěděl. To je novinka. Tam přiletěli dvakrát. No tak já už se nedostanu ani tady z toho začátku. Bose už asi neuvidím. To je objeví pod nohama, taky dobrý nápad. Ne, to ne, to byl špatný pokus tohle. Ne, málem jsem dal game over. Tak. Teď teda konečně opravdu zabít bose. Ne, jak ho mám zabíjet, tady toho páprdu? To je zdlouhavě. Bude ten šutroházeč.
Lepší střelivo. No takhle, oni lítají přímo po mně, ne? Takhle šikmo jdou vždycky. Ne, že by mi to k něčemu pomohlo, ale už to vím aspoň. Tady je checkpoint. Teď už půjdu víš tak odsaď. Ale já nechci chodit odsaď. Já potřebuji ještě sebrat trojitý střely a dát to. Já nemám bombu, já jsem ji tam nesebral, já žádnou nemám. No tak jsem háji, no. Tady nezabiju toho prdělu, co tam čepuje to pivo. No to nezabiju. Já musím jít spodem. Tam nebudu mít ale asi ty křídla. Uvidíme. Jestli tam dožiju vůbec. Ale netopejři jsou aspoň hodní, že jdou krásně přede mě a nechají se zabít. Sopka nesoptí. Tady můžu spadnout. Přede mě zabít, tak. Takový spolupracující nepřátelé, to se mi líbí. Křídla nic, no. Mohl zkusit tohle. Nemohl. Jestli se tady neaktivujou, neaktivujou. No tak to jsem háji. Ono mi to neskočilo. Tak teďka mi to ani neskočí. Ne, že bych to teda přežil. No ale měl jsem aspoň dvojitý střely. Co teďka budu dělat? Snad tady taky někde seberu ty dvojitý. Asi ne. Třeba ale trojitý. Když já zase nemám ty bomby. Ne, furt nemám. Tentokrát vole orem. Ale zase umřít. Nechám to tam. V prostředku budu. To mě trefí, no. Asi jsem měl letět okolo, jenže to by zase mi došly křídly nad ní a spal bych na ní, no. Tak. Takže já nevím. Nevím, co s ní. Nebo když lítám, jestli můžu házet ty bomby, že bych na ní naházel ty bomby. Ještě mohu zkusit. Počkat, když mám takhle bombu a vyskočím, hodím jí. To nejde. Nejde. Můžu jenom na zemi. Tak fakt nevím. Určitě ty bomby bude nějaká velká pomoc, kterou já vůbec nevyužívám. Když jsem tady u něj, tak mi to hodí na hlavu, když jsem vedle něj, tak mi to taky hodí na hlavu. Tak já se tady za to nedostanu, teda dostanu se k bossovi, ale to je konečná. Kdyby se aspoň nepřibližovala pořád. Co bych tam mohl vymyslet? Co můžu použít tady? No tady ta tajná chodba. Nebo bonus. Tohle. No, takže ono mi to dává bomby. Že by to... To mi jako došel čas nebo co? Podle mě je tohle to čas ten had. To je smysl. Mám času, že nevím co s tím. Tam leze?
proč to tam leze? Kolik mám na začátku? 300? No, tak co by chtěli? No je to proto, že se nepohybuju dopředu tolik. Potřebuju. Všechno zabije. Tady nazbírám 150 bomb. No už myslím, že jsem mrtvý po té první kouli, tak už jsem nedával pozor. Nula životů, no. Tak teď si vybírat pořádný střelivo. Co bych šel takhle úplně rychle za něj? Tak mu to hodí na záda, no. To nepůjde. Nemám taktiku. Vsadím se, že kdybych se podíval na video, jak se to má hrát, tak tam přiletí na křídlech a zastřelí ho prostě. To bude celý. Že střelí jednou krát víc než já. Proč jsou tady ty bomby? Já jich mám 17 a nevím, co s nima. Bych to mohl třeba jako položit a odkopnout. Ne. Čekat, mouchy tady lítají. Ne, ani vlastně nic nedělá. Tak proč jich tady tolik? Něco s tím musí ničit. Nějaký zdi. Nechtěl hodit tohle. Ale kdyby to bylo na tajný zdi, tak jich tady nebude přece 23. Je to nějaký doplňování životnosti? Nebo... Šílený? Co se mi to zdá? Nějaký šílený? Co se mi asi zdá? Jeden tam chybí. Tak, oddělám tohle na dálku, tentokrát už mám bomby. Střely, jeden zásah do mě, po mě. Tak jsem na to zvědavý. To se prostě nedá, tohleto. Ještě zkusím letět za ní, ale to je blbost, abyste dělali jaký pokročilý techniky. Bude stejně střílet, buď půjde za mnou, anebo bude střílet po mně. Uzadu. Teď mě to vykuchá, když... Úplně mě to vykuchá. Abych to nemohl zkusit. Abych musel jít celý level znova a zkusit jít za ní a zjistit, že to vůbec k ničemu není. Co tady zapíná ten bonus? To tady nějak prostě skočím a objeví se to. Že se tam objeví, ale no, jsem chtěl zkusit nějak, aby mi to nehodil na kedlubnu. Takhle to nejde, když mi to hází na kedlubnu. No, teďka mám akorát asi životnost, ale nemám střely. Ale to nevadí, aspoň abych měl toho bose ty dva životy. Nebo jeden vlastně, jednou mě může trefit. Mohu ještě zkusit taktiku po Karlovsku. Měl takhle dva životy, že bych se tam prostě namířil na jedno místo.
střílel co nejrychlejiš, nehledě na to, jestli mě trefí nebo ne. Asi to k něčemu bylo. Asi bych ho toho bose dokázal takhle tímhle způsobem rychle sejmout. Skočím a ono to začne flusat. No, naštěstí to tomu nevyšlo, ale stalo se to. Stalo se přesně, jak jsem řekl. Nebo je to jedna z těch her? Počkat, teď mám moc života. To je jedna z těch her, třeba, kde když nemám maximální střely od začátku, tak už to nejde udělat. Takže otočka za bose nemá smysl, přesně jak jsem předpokládal, takže zkusím po Karlovsku, jestli budu mít v obě životnosti. Prostě tam stát a kropit. Pomohly ty bumerangy. To je smysl. Tak to bylo těsný. Než bych je navolil a hodil, tak by bylo dávno po mně. Tak se potřeboval nějak, a já nemám přesně vyměřený, kde má ona hlavu. Je to někde nízko. Na těch spojených kamenech zkusím. No, to říkám. Prostě jenom střílet do hlavy. A je to. Teď vymýšlím se složitý věci. Co to je? Tady nic není. Leda spadnout. Do vody. No, jako je rybák. Doufám, že to nemám na vzduch. Jo, takže proti mně jde i tráva. Ty kolize jsou nějaký moc jako nepřátelský pro mě. Já tam ho opru s výskokem. A doskočím až do konce. Pojedu tady na hladině. Bude určitě bezpečnější. Nebudou ty trávy a podobně. No tím jo, co je zase tady ten časový drak? No co to je? Harpun mi to hodí do ksichtu. Abych chápal tu harpun, ale ten drak? Vypadni! Co tady děláš? Proč co tady chceš? No. Taky, já nemůžu střílet nahoru, on jo. Konečno, nebo co? Proč mě všechno zabíjí? Hele, bonus. Káčka. To asi sbírám úplně zbytečně, protože než jich nazbírám 100, abych měl asi život, tak dávno umřu 10krát. A připojím se. Je tady hodně teda. Už mám 9, takže už jsem to nazbíral. Já jdu pryč, tady nebudu. Nechám to žít. Tebe taky nechám žít, tak budu hodnej. Tohle asi nenechá žít mě, ale no. Už je tam zase ten drak. Asi nebude ten časový, akorát to bude nějaký normální. Hele, oni mě vysadili na břehu. Já jsem mohl jít tudy. Co to, boss? Jak to? Támhle tu životnost jsem chtěl. Takže už recyklujou bose a dávají mi sem jako normálního nepřítele.
Já jsem na to vyzrál, tady skočím do dálky a jedu po hladině a mám klid. Pokud mě nepřejedou hlavu ryby. Že to je, teď to bylo předtím lehký. No, mrtvola ještě sebrala káčku. Jak to? Oni zjistili, že jsem to měl moc lehký, tak jsem to teďka zamezili. Takhle jsem skočil. Tak a jel jsem po hladině. Možná, že když jsem je takhle zabíjel, tak oni se tam pořád rodili a nebyl čas narodit tu trávu. No, to vypadá se stejně. Už je tady zase. No, nejdřív zabiju. Nebo zabije nejdřív on mě. Už asi nechci. Jsem chtěl skočit, no. Jak si ve vodě nefunguje. No, ale teď mi tenhle ten blbec sebere. Doufám, že už jsem tady aspoň. Nula životů. Jsem tady, takže budu u buse. Takže můžu chodit do zdi. Dobrý. To jsem úplně nechtěl. Tak. To bylo. Další už nemám. Tohle nevím, co je. Něco, co nejde vybrat zase. Takže dva bose jsem musel zabít. No a jdeme zase do vody. Tamhle za mnou nějaká skrýž, tam bych asi mohl se podívat. Už je tady zase ten drák. No konečně. Nahoru. Nechte mě bejt. Dělám 0 životů, tady bude boss. Tady budou zase ty. Jak se tomuhle mám vyhnout, to nevím. Když vyskočím nahoru, jak to nejde. Ale takže běžím dál, no. A tyhle byly stejně moc blízko, podle mě. Pátý kolo. Si fakt myslím, že dál už to nedám. A tady si to už myslím opravdu, ale. Takže tady teďka tahle ta hlína, když ta minule tam nebyla nikdy. Jsem měl nějak posunutý jinak obraz nahoru, nebo co? Ty parchante. Já vím, že přijedeš a sejmeš mě. Je to tady. No, dva zásahy. Jsem se teda předvedl. Pojď. Tak, těhle je tady zase nekonečno, že jo? Co bych se podíval? Ne, podívám se tam. Nebo podívám. Co bych šel spodem a nešel přes ty bose nahoře? Je jenom milion těhle těch harpuňáků. To ani sbírat nebudu. Jsem se bral omylem, jsem nechtěl. Nahoru taky nejdu, tam jsou samý káčka. Zapte mi tohodle, tak, všechno poslouchá. Ježíš, on je tam novej. Tak to jsem nečekal, že vytočím. Kdyby mohl zhrnout, ale. Tak, tohle bych si vzal. Nikam to vede? Nevede to nikam, jenom mě to zabilo, samozřejmě. Se mi objevili nepřátelé pod nosem. Že jsem se vyhnul těm dvou minibosům. Tady budou ptáci. Já tam nejdu. Kašlu na to. Že ono to nikam jinam nevede, že? No, to je problém.
A zase. Nemám životnost, takže já budu furt utíkat doprava, ale podle mě to nepomůže. Navíc jsem se tam ještě zasek na žebříku. Kdybych utek zpátky a šel tam znova, tak oni se tam objeví znova. Ale teďka mám životnost aspoň. Doufám. Ne, já jsem u těch bossů, že jo. Ale ne. Tam nechci. Tohle je teď, on si chodí ve zdi. Byl škeble. No se mě to kuklo, takže už je úplně všechno ztracený. Tady bude drák. Rovnou mě zabil harpunou, a tě klid. No, tak já jsem ještě nedošel k bossovi. No tohle je zřejmě správná cesta, tady máme zabíjet bossa. Nevím, co s těma ptákama. Jít pořád dopředu. Boss je úplně jednoduchý, protože to není boss. Ne. 150 draků mi sem dejte. Jsem se neskrčil, no, moje blbost. Takže já budu chodit horem, protože se stačí skrčit. Máme to si ani neberu, už nevím, čemu to je. Přistanu přímo na hlavě drakovi, který si tam náhodou letí. No ale už vím jak na to. Už vím jak na bose, takže to bude jednodušší. Teda na ty mini bose. Tak, dostat se do půlky levelu, přeskákat to. Co tam bylo za problém vůbec? No, problém se tam dostat. Problém je ten had, co tady bude lítat teďka. Volí drák. Mně to nevadí, protože já stejně hraju až od půlky levelu. No, asi na mě šáh hlavou. Ale už jsem tady. Teď tam budou ty ptáci, takže poběžím furt doprava. Běžím. Dobře. Tohle normálně bych měl sebrat. Ne, je to prostě udělané tak, že to neseberu. Nebo se tady budu zabíjet milionkrát. To je tam prostě furt, dokud se nepohnu dál. No, jak se mám pohnout dál, když tam lítá tamhle ten drak? A já tu životnost kašlu. Tak, a je tady jeden. Takhle se to má dělat. No, takže jsem zase o něco chytřejší. No, to přežil, divím se. Tak, jdu dál. Chtěl vidět aspoň toho bossa, jak vypadá. Zase tady ty druhý ptáci, tentokrát už vím jak na ně teda, takže jdu. Co to je tohle? No, tohle mám přežít jako... No, tak tohle zabít. Když jsou tam takový kombinace těch střel, že to nejde projít. A ještě musím vyskakovat a trefovat ho do hlavy. To je komplikace. Kterou asi nevyřeším. Zase by se mi muselo povíst, prostě rychle ho zabít. Vždyť to záleží na tom, jak on se rozhodne střílet. Dobrý. Čo skákej! Já to přežil. Zázrak. Ptáci měli letět. Tak já jdu pryč, tady nebudu. Počkat, tam je životnost, ale.
Že když si ji budu chtít vzít, tak on se tam zase objeví. No. Jsem ztracený. Když nemám... Nemůže dvakrát kofnout, tak to je dobrý. Jaká rychlá střela tohle. A začínám aspoň o tamtať, že jo? Jo. Nedali tam ptáky, jak jsem byl dobrý. Dali tam rovnou bose. Takhle to mělo vypadat. Uf. Zase ty trávy. Nebezpečný. Ještě tady bude jedna. Vezmu se na hladinu. Asi mě tady ty ptáci nebo něco zase kuchne. Nevím. Nevím, jak tohle mám udělat. Mám tam nějakou bombu, mám. Mám tam na nic. Tady mi to před bossem dá ty bomby, abych je nějak použil. Si to myslím, že mi to takhle jako chce nabídnout na toho bose. Harpuňák vylítne, okamžitě mě trefí. Já stejně už neměl životnost, takže to je o ničem. No. Jako vyskočit tak, abych ho trefoval do hlavy toho dinosaura. A stihnu ho zabít dřív, než on stihne zabít mě. A já ještě skáču i vejš, než má on tu hlavu, takže to je ještě o to těžší. No, všechny ty věci, co mám, jsou mi na nic. No, C4 bomb. Tak já umějí asi vyházet samý bomby, nebo... Třeba ty bomby zničejí ty střely? To by mohlo být, ale co mě napadlo, ale moc tomu nevěřím teda. Mám co zkoušet. Ježiši. Ten harpuňák, to je strašný. A žiju ještě furt. A mě to tady vyhovuje, tady je 150 nepřátel dokola, takže jsem spokojený. Přežil, ani nevím jak. Sakra, moc dlouho jsem se tady rozlížel, jestli si něco nechci sebrat. Ale nevadí. Ještě mě nikdo nekuchnul. Se divím. Asi mi to začíná jít. No, začíná mi to jít, draka jsem netrefil ani jednou. Tady seš, pojď sem. Bojíš se, co? Už vidíš profíka? No. Jdu na hladinu, tam je bezpečno. Bude se harpuňák, že jo? Ne, tady ani ne, tady už je to jednoduchý. Tak, chtěl házet ty bomby. Ne. Není to ono. Tak já nevím, jako co s ním mám dělat. Na žebřík bych, když se hodím žebřík, tak co? Tak co? On bude stejně střílet nahoru, ne? Nic, tyšmarja.
se neskrčím. Tak je tragédie tohleto. Sadím se, kdybych si pustil Let's Play někoho, kdo to dohrál, tak taky bomby nebude používat vůbec. Tady bude mít maximální střely a všechno krásně vykuchá. A kdybych vylez nahoru, tak prostě dál nevylezu a mě zabije hlavou. A chtěl bych to... už mi i ten žebřík mi seberou, no. Tak to ani už nevyzkouším nějak líp. Zapte mě, no. Teď když viděj, že... No nic. Že nemám žebřík, že si nemůžu vzít tu životnost, tak mě sejmou. Tak to bylo rychle. To jsem ani neviděl teda. No tak to je všechno, protože já se nejsem schopný to sejmout. Abych se mohl podívat teda ještě na video. Doufám, že nezmizí tohleto. Abych se mohl tak ještě připojit. Podívám, jestli tam uvidím, že on opravdu jenom vyskočí a rychle mu nasype do hlavy střely. A nic jiného tam nebude, žádná jiná taktika. Tak mě to opravdu rozladí. Takže si někde najdu. Karnov Ness. Karnov Ness. Třeba tam i uvidím, že dělá něco s těma bombama, ale podle mě ne. Takže tady máme complete. Zapnu to tam. Tady je zima. Tady je voda. Co dělá s těma ptákama? No samozřejmě, že má maximální střely, že jo? On si jde vzít ty bomby. Nebo co to tam vymýšlí? Tamhle ten měsíc si vzal. Skákání si vzal. Blbne si tady u bose. Mini bose teda. Tak potom jde sem. Ty on má všechno. No teď se předveď. Aha. No prostě tam skákal a potom použil žebřík a z něj ho zastřelil. Ale to nejde. On tam normálně mohl krásně proskočit. To se mi nedaří. Já tam prostě neproskočím. Je to tam vždycky tak blbě vystřelí. A bomby taky nepoužil. Poslední pokus. A já nemám žebřík. Já ani tady nikde neseberu asi. Takže to stejně nevymyslím, no, ale on si tam prostě veselé, v klídku, au, první věc mě zabije. V klídku si to tam proskočí, má času hromadu na to. Já bych si stejně tu životnost nemohl vzít, protože nemám žebřík. Takže mě klidně mohl udělat. A když on ho zabil, taky, že ho ani nezranil. Ale já jsem to... Když jsem tam chvíli klid měl, tak stejně to nešlo udělat tak, abych tím proskočil. Jasně, ryby blbý. První ryba zase mě zabije. Takže nevím, co tady zkouší. No já už tam prostě ani... Nedojdu ani do půlky levelu. Nula životů. To se můžu rovnou tady spáchat sebevraždu. Tak bych šel takhle zpátky. A tady najdu něco. A on měl taky trojitý střely, takže třeba díky tomu umřel dřív ten, i když
Mně moc nepřijde, že by to jako mělo větší... Ono to má větší rozptyl, ale vypadá to, že ty postranní střely prolítávají skrz. Ale třeba je to celkově účinnější. No. Tohle jsem dal jako jenom proto, aby to nebylo tak lehký. Skrčit. On tady nebude, protože ten pták letěl dlouho. Jsem tak vepředu, že obraz vůbec nestíhá. Přijeď a sejmi mě. Kde je sakra? Kdo tady není? Budu čekat. Tak. A on střílí? Ne. No a jak tohle to mám asi proběhnout? No ta mezera všude ještě okolo. A já tam prostě neproskočím. Mě to kuchne. No, takže to je všechno. Já to dál prostě nedotáhnu. A tady v tom levelu si nenazbírám trojitý střely. Tam bych si, kdybych měl žebřík, jakože nemám, takže si nenazbírám ani dvojitý. A to by mi stejně k ničemu nepomohlo moc. Žebřík by mi možná pomohl, že bych mohl, jak to udělal on, kdybych to udělal po karlovsku, dal tam žebřík, měl dvě životnosti, nebo teda jednu. Střílel mu strašně rychle do hlavy a nehledě na to, jestli on mě zabíjí nebo ne. Tak to bych ještě tam viděl jako možnost, že bych dokázal udělat. Že žebřík je v tahu. Ale že by někde tam byl ještě schovaný někde jinde. No tak ale dostal jsem se dost daleko, myslím. To jsem ani nečekal. Už jsem myslel, že někde ve druhém skončím. No, takže máte takovou hrubou grafiku, ale takovou prokreslenou. Ale ty kolize toho toho hlavního hrdiny jsou takový hrozně moc velký, že to nemá, podle mě to ani neobtahuje toho tu grafiku toho hráče, ale je to ještě kousek vedle, tady jak to bylo vidět, nebo teda já jsem to tak viděl, že tam prostě letěly dvě střely toho nepřítele a já jsem mezi nima proskočil a už to vypadalo, že to vyjde. A i když tam byly ještě mezírky, tak mě to stejně sejmulo. Si myslím, že je to prostě moc přísný k těm kolizím toho hráče. No a k čemu jsou ty bomby, to je mi záhadu. To mi někdo napište do komentáře, k čemu se to používá. Myslel jsem si, že to hodím a všechno vybouchne na obrazovce. Pak jsem si myslel, že vybouchnu aspoň střely. I to by bylo dost komplikovaný. A na to je tam těch bomb nějak moc. A to taky ne. Pak jsem si myslel, že se tím dá vybourat nějaká zeď, nějaká tajná chodba, někde něco. Na to by tam taky těch bomb bylo strašně moc a nešlo to. Takže opravdu nevím. No a potom to přepínání, to je škoda. Jak by se to, no určitě by se to nějak, že takhle to vidím prvně v této hře, že když během normálního hraní dávám doleva doprava, tak se mi přepínají věci v inventáři. To bych chtěl nějak vymyslet nějak jinak, abych si tam prostě navolil jednu věc. Třeba kdybych nazbíral dostatek bomb, těch obrovských, myslím, ne těch malinkých, tak potom bych je mohl vyházet třeba na toho bose a třeba bych ho tím udolal. Protože se ještě pauzne ten obraz. No ale takhle to nejde, když já chci uhnout a ono se mi to přepne rovnou. Takže tohle bych chtěl nějak líp vymakat, no. To přepínání. A ono mi to ani neukáže, jak to mám hrát, no. Na to si mám přijít sám. No, přišlo, že to skrčení k ničemu není. Takový kousek, ale pomáhá to u toho žabovyššího, nebo spíš jenom žabího bose. A potom polobose, jak je tam použitej. No, je to docela těžký teda. A to ovládání, no, trošku mi tam vadí to, že když já padám, tak to nemůžu ovládat. A když skočím, tak to normálně ovládat dobře můžu ve vzduchu. By mělo jít ovládat ve obou případech. A potom taky tady skočím na tenhle ten hrbol a jde to. A tam kousek dál byl úplně stejný hrbol, ale skočit na něj nešlo.
takže to by byl Karnov. No. Nevím teda, proč ten název znám, když jsem to nikdy nehrál. Ale prostě Karnov znám. Ještě jsem si myslel, že to bude úplně něco jiného. Taková běžecká hra. No, takže to by byl Karnov. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou. A třeba si pořídit taky hru na přání, jako to udělal Empty Head s Karnovem. Takže příště se uvidíme u další retrohry.